Ahoj, vítejte u 39. dílu a pliště videocastu. Dnes s Tomášem, Adamem a se mnou, jsem iPhone 5 a budeme se bavit o tom, co dovedu, co nedovedu, co se klukům na mě líbí i nelíbí. Oni se mi líbí moc, jsou to fešáci. Tak, hoďte tam znělku a jdeme na to. iPhone 5 se nám na začátku pěkně představil, teď teda ahoj, já jsem Adam. Ahoj, já jsem Tomáš. Kdybyste to nevěděli ještě. Takže máme půjčenýho iPhone 5 od nejmenovaného mentora našeho. Nechtěl být jmenován, zůstane v anonymitě. No. Ano, takže vystál si na něj pěknou frontu, prej před ním byly dva Rusové, asi taky zrovna to nebyl úžasný zážitek. Nicméně my jsme frontu nestáli. Já jsem frontu seděl u online Apple Storeu od 12 do 14, než to spustili. Asi jsem u toho prochlad trochu, takže jestli mám nabasovaný hlasy, tak se omlouvám. Já jsem nechtěl stát frontu, druhý den jsem odjížděl na dovolenou. Jsi to možná vyřešil nejlíp. Mně ukazuje objednávka dobu dodání 24. až 30. října. Mně o den díl, protože jsem ho objednával o pár dní díl. O 4 dny asi díl, veď, a jenom no. Jako by den, no. Tak si člověk pak říká, jestli to má cenu jako někam se hnát a řešit to, anebo si počkat. Ty jsi počkal, uvidíme, jak nám to dojde, jestli ho nebudeš mít ještě dřív než já. Doufám, že se dočkám. No, tak to já každopádně taky. Jakou jsi objednal verzi vůbec? Objednal jsem si 32GB, to znamená stejnou kapacitu, jako mám teďka iPhone 4. Jako říkal jsem si, 64 je zbytečně moc, to fakt bych nevyužil. Já jsem si to říkal 16 taky. Zase málo, protože... Mně už je málo. Mně už je taky málo, já to mám asi 25 a 20 teďka využito. Takže z toho jsem usuzoval, že prostě 32 je pro mě nejlíp. No a objednal jsem hezký. Si... Je to hezký. A stejně tmavou variantu, jako máme tady. Protože pak ukážeme v detailech asi. Já určitě. Jsem si objednal teda bílou variantu a doufám, že nebudu mít zase problémy s nějakou výrobou, protože i naši operátoři byli zásobený hlavně černýma verzema, hlavně teda 16GB verzema, takže doufám, že nebudu mít problém, abych nečekal díl, protože to bych opravdu nerad. Tak jeden nejmenovaný červený operátor, ten měl jenom 16, nebo má 16 a 64, že jo, 32 neprodává. Z jejich sdělení je patrné, že 16 a 64 se přeci prodává nejvíc, že jo. Už jsme se do nich trošku nechce, hlodli v posledním díle, každopádně jako taky to úplně nechápu, no. Takže třeba zase já mám takový informace od červenýho operátora, ne přímo od něj teda, ale že vlastně veškerý linky zavážel hlavně 16GB černýma verzema a že třeba na Brno byl jediný bílej 64GB iPhone 5. Co? Takže to je docela jako na celý Brno, druhá metropole největší v České republice, je to docela málo. Asi nečekal velký zájem. Tak jako volno, moc lidí to nechtělo, co jsem no, tak koukal. Asi 500 lidí, že jo, tam stálo. Vodafone asi. Plus T-Mobile, 500 no. lidí, no. No. To moc není. Takže jako docela v pohodě. No, v Praze to taky nebylo o moc lepší, tam se taky stály pěkný frontičky. Určitě jste viděli, pokud se zajímáte, tak jste mohli vidět na různých webech, jak se stálo. Já jsem tam chtěl jít spíš proto, abych viděl ty lidi, jak tam čekají. A smáci jim. Ne? Taky možná. Jako těm, co, než, na který aby... se nedočkal, víš? To jako... zase jakoby nejsem tak škodolibej, možná. Je to fakt pěkný. Ale chtěl jsem tam, abych jakoby spíš viděl, jak oni tam stojí tu frontu, a já jsem jí stát nechtěl, no. Jo. Já bych jí stál, kdybych měl tak. jistotu toho, že vystojím to, co chci. Vzhledem k tomu, že jsem chtěl 32 bílýho, tak to neprodává v podstatě žádný operátor až na T-Mobile, který neměl naskladněný. A hlavně první kusy hlavně byly právě stejně jenom na prodloužení smlouvy anebo na pro nový zákazníky. Takže já jakožto, že jsem nechtěl prodloužit. Tam to jako docela haprovalo. No, hádali se o tom dost. No, že ani sami prodejci nebo ty prodavači Vodafonu, konkrétně teda Vodafonu, nevěděli, jestli to můžou prodat člověku, který nemá tarif, nebo nemůžou. Informace se různily. Každopádně skady vyprodali, takže úspěch asi měli. No, asi jo, no. No. Takže kdyby vás zajímalo, jak vypadá nový iPhone, kdo ho ještě neviděl naživo, vypadá moc hezky, je strašně lehký. Je a... lehký, no. Ale je jakoby tak až lehký, že opravdu mi přijde, že držím nějaký tak plast. Tak já tě ho půjčím na chvíli teda.
Ne, dobrý. že držím nějaký plast. Ta zadní strana je docela jakoby i příjemná, ten hliník, který tam je. Na omak. Tak ono, i to sklo bylo dobrý, ale je fakt, že sklo je o dost těžší než ten hliník, takže ono se to projevilo i hodně na té váze. Hmm. Že vlastně z toho hliníku a vypadá to dobře. Vypadá to dobře, jsem zvědavý, jak to bude na ty škrábance, nicméně jako to se asi čeká, ne? Že hliník je měkký kov a že se prostě bude škrábat. Tak to už v případě prvního iPhoneu, tak ty škrábance se tam projevily dřív nebo později. Já i co jsem měl 3Gčko, tak ten byl sice z plastu, ale ten se škrábal taky. Ty záda byly plastový. Byl jsem někde v restauračním zařízení. Možná jsem úplně nebyl už při smyslech. Nicméně měli tam žulový stůl a na tom žulovém stolu jsem se začal s tím iPhonem točit. To se asi opravdu nebyl úplně při smyslech. Když jsem ho dotočil a obrátil jsem se, jo, tak zadní strana ta byla lehce dost škrábnutá. Barbare. Takže tak, no. Takže máme ještě novou SIM kartu, to jsem nějak nepostřehl, že by byly nějaký problémy s výměnou, že operátoři měli asi docela zásobeno, takže na počkání... Tentokrát už byly připravený, ne jako v případě no. Microsim, když přišel iPhone 4, tak vím, že s tím byly docela i jako problémy, ale pokud byste potřebovali potom zpětně zase tu SIM kartu dát do normálního telefonu, který má ještě klasickou velikost SIMky, to samozřejmě jsou adaptéry a viděl jsem je i už za necelý $2 se prodávají. No. Hmm. Takže tam není vůbec žádný problém. Jinak o tom příslušenství, tak si povíme potom ještě víc. Je to hodně a myslím si, že to určitě pak budete dost skánět, ať už nějaký dok na to, který třeba já osobně mám dva, teďka na iPhone 4 a používám to jak v práci, tak doma, vždycky když přijdu, tak to dám do doku, protože ta 4 po dvou letech fakt jako nic nevydrží už. A tak to určitě, podobně, no. Tak určitě potom ty Lightning kabely nový, který u Apple a adaptéry, který u Apple teda nejsou nic moc levnou záležitostí. Ještě když se vrátím k té SIMce, tak zrovna majitel tohohle telefonu zažil takovou pěknou story, když jeho 4 dával v rodině dál a úplně se mu nepovedlo ji oříznout. Tak radši si dojděte k operátorům ji vyměnit, protože to jako... To nedělejte, já jsem ji taky zkoušel, ale nějakou teda už funkční asi, ale nepoužíval jsem ji tu SIMku, jsem si řekl, že ji teda úplně rozsekám, že ji rozdřežu, no a nepovedlo se to. Asi jsem zasáhnul hodně do čipu a nefungovalo. No, takže... on se došuje, že nezasáhnul do čipu, ale já si myslím, že jo, no. Jako ta mikrosim ještě to se dalo, jo, ale tady ta nanosim, kde fakt už je jenom ten čip, tak to rozhodně bych neskoušel. Když tak mentor je tu s náma, tak doufám, že mě nezbije, až ukončíme natáčení. Uvidíme, co bude, no. Takže jdeme na ty gadgets. Tak a máme tady recenzi na FIFA 13. Když dáš tournament, tak vlastně ukážeme si všechny možný i nemožný turnaje, šampionáty, který nám EA Sports připravili. Česká liga opět chybí. No, Česká liga chybí. A další výtka, nemůžeš si vytvořit svůj vlastní turnaj, jo? Což mě enormně štve. To na starších FIFA počítačových nebyl vůbec žádný problém. Nastrkal jsi tam týmy, jaký si chtěl a hrál si turnaj. Teďka se musíš spolehnout jenom na ty, který jsou k dispozici tady. A jako nevím, ale koho by třeba zajímal polský pohár? Mě rozhodně ne. Myslím si, že... Ani jeden. Nás bude víc. Nebo norský, člověče, taky dobrý. Norský. A dokonce tam není ani třeba jako Liga mistrů, jo? Myslím si, že tam třeba bude, není to tam. To jsem byl taky překvapený a hlavně taková Premier League, jako úplně přesně nevím, kterou se vybrat. Jsou tam asi 3 turnaje anglický. Je tam spousta, no. Z toho nevím, jako který je ten hlavní, no. A co když dáš manager mod? Není to teda to, že si... Tam už mám teda nahráno, takže s dovolením dám pokračování, jo. Protože už jsem trošku něco nahrál. Takže to není jakoby ten klasický průvodce, kde začínáš z nějaký třetí ligy probojovávat se nahoru? To naštěstí ne. A na začátku tak se ti nabídne několik týmů, cca 10-20 týmů, se kterými můžeš podepsat smlouvu a dělat i manažera, s tím, že ty týmy tam nejsou vůbec špatní, některý i stojí za to. Ty hrají za Napoleona? Neapol, italská Neapol, to už je můj třetí tým, předtím byla francouzská liga a Paris Saint-Germain. Ty jo, a naš už ní no 13 milionů, jo? Kurňa. 13 milionů. Já to vždycky rozházím, já si vždycky vyberu ten tým, který má nejvíc peněz. Jasně, a pak kupuješ. Nakoupím hráče. Jasně. A jakmile je na nule, tak ho odkopnu a jdu jinam. Jo, to je od tebe hezký. A pak proti ním hraješ, ne? Ty, který voškubeš. Pak proti ním hraju, ale tak oni jsou jako docela dobrý, že jo? Já vždycky
Dobře, takže nejlepšíma hráčema. Takže tohle je teda nějaký průvodce vlastně vytvářením svého týmu. Tady už mi to ukazuje, že bych měl hrát utkání s Anderlechtem, Champions Cup, což je teda jasně Liga mistrů v tomhletom případě. No a tady tak máš všechny možný i nemožný možnosti. A jedenáctka, která ti tam nastupuje. Tohle mi třeba přijde hrozně nepřehledný. To je jako... Je to docela nepřehledný. To je hrozný. Předtím to teda bylo lepší, když to srovnám s dvanáctkou, kterou si taky ukážem, mám ji tam, tak to mi přišlo jakoby lepší. A když si to ukážeme i z Dream League Soccer, tak tam si to můžeme jako porovnat taky, tam je to úplně nejlepší. Ukážeme si to i z Dream League. Jednoduchý a krásný. I z Dream League Soccer. No, takže jako tady těch možností je nepřebernou. Jasně, klasický nabídky. Který tady, což jsem udělal, to se vám musím pochlubit, jo? No, pochlub se. Hele, takže, hrál jsem Paris Saint-Germain a pak tady Dortmund. Vždycky jsem skončil na prvním místě, překvapivě. Vždycky jsem tu ligu vyhrál, jinak by mě to nebavilo. No a z Neapolí teďka jsem, no to je první sezóna, ještě jsem nedohrál ani jeden zápas, no. Tam mi to ještě čeká. To zbudou záchodové dýchánky. Jasně, takže aby jsme ti neničili rozehráno, tak tam hodíme, ukážeme, jak vypadá quick match. Klasicky jo. Začátek vlastně a jak probíhá hra. Určitě ukážeme. Mě s tím, třeba, že... Já to hraju na iPhone 4, ty vlastně taky, takže já diváci taky. I uvidí, jak přesně to probíhá, neprobíhá. Mně se to kouše. Hra mi jde relativně plynulé, s tím, že ale jakmile dám gól, někdo mi dá gól, což bývá většinou, tak vlastně opakovaný záběry a pohled potom na střelce branky, tak se mi opravdu ošklivě hryže. No to mě taky. To mě taky a mě se dokonce teda kouše i v zápase, když hraju, nejenom ty zpomalený záběry, ty opakovačky. Tak. No, jako teďka dejme tomu, že to je celkem v pohodě, tady nějaký fintičky. Musíš dát gola, aby si ukázal teda, jak to vypadá, když se to kouše. No to teda nevím. Ale co se tady zlepšilo, tak jsou teda fintičky, které můžete různě tady variovat. Předtím ve 12 to bylo jen tak, že jste... Klikali na display. Tapli dvakrát jasně. Na display a on si udělal nějakou fintu. Tady už teda si můžete víc vybírat. Mně se třeba ani nelíbí, nebo nelíbí, přijde mi nepraktický rozložení ovládání kopů, přihrávek a tady těch věcí, jasně. Protože já jsem zmagořený právě z toho Dream League Soccer, kde to je prohozený. Takže já místo, abych kopal, tak furt sprintuju. Z čehož jasně vyplývá, že prostě ten gol sprintem nedám, že jo. Bych musel naběhnout až do branky, to se stane opravdu málo kdy. I když je fakt, že už se mi to jednou povedlo, ale to byla spíš opravdu veliká náhoda. Jako jinak to hraní vypadá pěkně, ta grafika relativně ujde. Grafika je dobrá, trošku se zlepšila. Když to srovnám, co se týče těch detailních záběrů, tak tam ten pokrok je vidět. Takhle, když se na to jakoby koukáš, tak ti to přijde skoro úplně stejný, jak ta 12. Možná i jako 11. Já vzhledem k tomu, že jsem ve 12 odehrál jeden zápas a teďkon v této 13 mám odehráno asi... Já nevím, jsem na druhém levelu, 5 zápasů třeba, tak pořád jako nepoznal jsem rozdíl prostě, laicky. Já FIFA 12 hrál asi rok. Ty jsi na ní závislý, ano, přiznejme si to. Tady tak, to teda... není vidět, protože se to hraje opravdu špatně, když to takhle točíme. Jako ale... je to trošku jelito, moc mu to nejde, ale... Ale vězte, že tam mám semi pro obtížnost, což už teda jako značí, že jsem opravdu... Jako... Opravdu king. Zdatný hráč. No, tak já myslím, že tady to by asi stačilo a kouknem na tu 12, jaký je v tom rozdíl. Kouknem na tu 12. Tak a tady teda ukážeme porovnání 12, 13, dole 12, nahoře 13 FIFA. Koukám standardní rozložení akorát přeházený, takže místo quick match na prvním místě byla stará 12 až na třetím. Aby jsme to neměli tak jednoduchý a trochu se ta změna někde projevila. Jako ty změny jsou opravdu minimální, to menu je plus minus stejně rychlý, spíš pomalý v našem případě, pokud to hrajete na té 4S si myslím, že v tom bude znatelně rychlejší. Hlavně pětka potom a ta už by měla být FIFA 13 optimalizovaná na velikost displeje pětky. No a když teda dáme nějaký ukázkový zápas. Já teda dám taky ukázkový zápas. Je taky ukázkový zápas. A já se musím proklikat spousta nabídkama, což u tebe je rychlejší. To je fakt. Mně je to možná o jeden krok rychlejší, ale... Že já vybírám drezy a takovýhle blbosti, což na rychlej zápas je opravdu třeba.
To načítání je plus minus stejný, stejně rychlý, stejně pomalý spíš. Tak a já budu hrát ale teď jednou rukou teda. Hraj jednou tak, rukou, tak to jsem zvědavej teda. Ukáže se víc tvoje mistrovství. Kam doběhnu. Tak, běžím. Jo, a už jsem doběh. Jak je vidět, tak jako je to plus minus fakt jako ta grafika stejná takhle, když se to porovná. Je to možná ještě ukážem trošku blíž. Je vidět, že přibyly nějaký tlačítka v ovládání, vlastně nějaký přivolání si dalšího hráče do obrany. V případě, kdy ty nemáš míč, tak ti můžeš si přivolat ještě hráči do obrany. V případě, kdy ten míč máš, tak můžeš dělat ty tričky ještě tím tlačítkem navíc. No. Jinak jakoby změna není žádná. Takže ovládá se to furt stejně blbě. Stejně pro, blbě no. Pro majitele a hráče hlavně Dream League Soccer. Tak, teď teda ten slibovaný team management u Dream League Soccer vypadá naprosto a naprosto jednoduše použitelně. Tady se mění vlastně rozložení útočný nebo obraný a funguje to tak, jak má. Když si teda ukážeme ještě jenom, jak vypadá samotná hra, tak... Tak já si zase zapnu tu hru. Tak si to zase zapni teda. Okay. Aby bylo vidět srovnání nějaký tý grafiky, i když jako je fakt, že Dream League Soccer je sponzorovaný, běhají vám tam reklamy, ale zase je zadarmo, když to FIFA jsme ještě vlastně neřekli, že stojí něco kolem 6 euro, což je docela... Necelých 6 euro, být vámi počkal bych se na nějakou slevu, i v případě FIFA 12 po pár měsících přišla sleva, stálo to 1,5 euro, myslím, no, teda no. Za tu jsem kupoval. Tak. Takže grafika vypadá pěkně použitelně, stíny se promítají, je tam všechno v pohodě a ovládací prvky jsou rozložený taky relativně dobře. Tady sice nemáte napsaný, co který znamená, musíte si to pamatovat, přepínání hráče, nahrávky, nízký střely, dlouhý střely, záleží to, jak prostě, jestli držíte míč nebo nedržíte, ale ta grafika je naprosto ucházející. Je fakt ale taky, že sem tam se mi to trhne. Na té čtyřce. Jako když to porovnáme, ta grafika u té třináctky je samozřejmě lepší. Než Dream Soccer League, ale ta hratelnost si myslím, že může být stejná, ne lepší u tebe. Ukáže až naše společné soupeření, jestli budu k něčemu nebo ne. Protože vlastně FIFA 13 podporuje multiplayer přes Wi-Fi, takže se můžete domluvit a dát si FIFový dýchánek. Ale, tak ne. Tak jo, tak to by bylo naše srovnání a jdeme dál. Jdeme dál. Tak a po lehkém sportovním vyžití jste si mohli podívat na FIFA 13 srovnání s 12. Tak, a s Dream League Soccer. A s Dream League Soccer. Na ten nezapomínej. Dobře. Tak tady máme ty slíbené gadgets, příslušenství. Příslušenství žádné nemáme, ale umíme o něm hezky mluvit. No to je důležité, protože to určitě budete potřebovat, že jo? A myslím si, že spousta vás používá už teď nějaký dock, určitě nemáte jenom jeden kabel na nabíjení, protože přinášet sebou ten kabel není moc pohodlný, spíš máte určitě třeba jeden doma, jeden v práci, jeden u milenky. Jeden v ložnici, jeden v kuchyni, jeden podobně? V obejváku. Tak a já tady mám jeden takový malej taháček, zjišťoval jsem, jak je na tom, jak jsou na tom obchody s příslušenstvím, ať už teda originální o teplu, a nebo neoriginální, jestli znáte třeba Deal Extreme. Teško-kom. Já to třeba neznám, ale čínský už to znám. Super obchod, čínský. Velmi levný, poštovné, 0 korun, takže super tam nakupovat. A všechno funguje za tím, co jsem koupil. Tak, když si vezmeme pouzdra, tak spousta pouzder už je teďka na iPhone 5. Já jsem právě koukal, já jsem jich zatím moc nenašel, ale já mám takový specifikum, že já chci pouzdro, ne nějaký hardcase, ale chci vyloženě jenom nějaký kožený, do kterého ho strčím, když ho hodím do baťohu nebo takhle, na nějaký přinášení. No, to tam je taky. Protože... DealExtreme.com. Já vím, že to nějak moc propaguju, ale je tam fakt jako... desítky pouzder tam jsou. A je to jenom z důvodu, jako že vyloženě chceš poradit. Divákům, proto to propaguješ? Chci poradit. Jo, nemám žádnou spoluúčast na jejich webu. takže to máme ty pouzdra. No, potom co se týče doku, tak Apple sám řekl, myslím, že to i řekli, že o doku neuvažujou, že teda originální dok na iPhone 5 nebude. A viděl jsem návod, jak si vytvořit vlastní dok.
Jako celku vtipný. Celku vtipný, jo. Protože jediné, co tam udělali, je, že ze dřeva vyřezali ten dok a strčili tam lightning kabel ze spoda. Velice zdatný junák to dokáže. Ano. Svojí prací. Sám na světě. Svojí vlastní pílí. No, takže ten originál... Já bych to neuměl, jako, já jsem chromej. Já nevím, já bych to možná dal nějak. Já jsem viděl zase takový ty doky, jak máš krabičku od starých kazet. Víš, že to jenom přetočíš a tam, když si trošku upiluješ nějaký nožičky, tak ho do toho jenom posadíš, naležat to. Tak nevím, jak by to vypadalo. Jako taky nevím, ale prej to funguje, no. Jinak, jakoby ten dok ani teda neoriginální, zatím jsem nenašel, jo. Ani teda na mém oblíbeném čínském e-shopu, tak ten dok jsem nenalez. Tak jako doufejme, že to někdo vyrobí, já myslím, že jo, že se do toho určitě někdo pustí. Určitě to bude všechno přibývat. Ale sám teda Apple zatím se k tomu moc nemá. Tak, adaptéry. Taky důležitá věc, pokud třeba v autě máte autonabíječku, kterou jsem taky ještě nenašel, ani teda neoriginální, autonabíječku s lightning kabelem, tak určitě budete chtít použít nějakou redukci. No, jenže zase je redukce. Myslíš jako do nějaký dokovací stanice, nebo vyloženě jenom autonabíječku, protože vlastně USBčku máš stejný. Takže oni dělají ty autonabíječky, že to dáš do zapalovače a máš tam jenom vyloženě USBčko. Takže ten svůj lightning kabel si tam jenom natáhneš. To je vlastně fakt. Pak teda samozřejmě do aut dělají hodně takový ty stočený, ne? Ty prasečí ocásky. Ale tahle to jakoby dá se obejít. Jo. Tam pak nějaký držák, jako tam nevím, jestli už vzhledem k tomu, že šířka je ale furt stejná, tak jakoby ty držáky, pokud se ze spoda vyloženě na něco nedoráží, tak by mohly fungovat furt. To je fakt, no. To je. No já mám takový postřed. To je fakt. Nicméně, když to budete chtít dát do doku s tou redukcí, tak asi úplně moc neuspějete, protože to se vám jako podle mě vylomí, jo. Ne-li hned, tak teda za čas. Takže to bych taky nedoporučoval. Jinak, co jsem chtěl říct s těm redukcím, tak zase na neoriginálních se dá ušetřit polovina i víc. Apple se hájí tím, že je tam spousta elektroniky, že to není vyloženě převod pinů na piny, ale je to jako takový složitější. On má asi pravdu, jako protože i ty neoriginální jsou teda daleko dražší, než co bylo v případě klasického dokonektoru, který byl. Hmm. Tak tam to bylo za pár dolarů, tady i ty neoriginální, to jsou už teda desítky dolarů za to. Takže určitě tam bude nějaká elektronika, nějaký special chipy. Který to převádí. No ale za 750 korun, kdybych si měl koupit jenom adaptér, no, jasně, pokud no. budu potřebovat jako nabíječku, jako takovou, jak se koupím radši tu nabíječku, veď? To už jako, nebo samotný kabel, který dám do toho adaptéru, který se dává do zásuvky, ten je stejný i teď, že jo. Takže tam už pak nějaký převody videa, zvuku a tyhle ty věci, to už je vyšší divčí. To už moc neholduju, takže tam úplně nevím. No, co se týče ještě teda gelskiny jako folie na ochranu tady mám. iPhoneu. Ono to teda je pro všechny možný telefony, ono je to i na Macy, na Vika, tyhle ty věci. Takže ty už mají vlastně nabídku pro iPhone 5. Akorát, co jsem se nedozvěděl, tak když se dělali pro 4, tak vlastně i na ten rámeček kolem tak byla folie a zepředu taky. Ale co jsem zatím viděl, jakoby ty první produkty gelskinu, tak byly jenom zezadu a zepředu, ale ten rámeček ten zakrývali. Nevím. Ten nejnáchylnější v podstatě. To jsem zase tak úplně jakoby neskoumal, ale neznám snad nikoho, kdo by si lepil gelaskin na bok. Já hlavně neznám skoro nikoho, kdo by ten gelaskin měl. Já jo. No jasně, ne. Skoro, to, proto tam bylo to skoro, víš? Já jsem ho měl teda i jakoby vepředu, ale a jelikož jsem to blbě nalepil, protože se fakt jako netrefíš přesně na to, tak to bylo hodně ošklivý. Takže když jsem to slepil a nalepil jsem to znova, tak to bylo ještě ošklivější, protože jsem se ještě víc netrefil a hlavně už to jakoby moc nalepilo, tak jsem se pak na to vykašlal a řekl jsem si, že stejně takhle to nehezčí. Jako je, no. No a nechal jsem si jenom ten teda na ty záda. A jde tam přeci o to, aby se ti nepodřel, nerozbil, nerosekal a byl funkční. K čemu to je, že je to pěkný telefon, když vypadá pak tak ošklivě? Ale už to splnilo, jako nerozbil se mi, ta čtyřka drží. Folie tak jsou taky... Takže s ním netoč po stole, jo? To tady s tím už jsem neudělal. On už totiž jak není zavoblený na zádech, víte, tak pěkně nerotuje. To bylo lepší, mám taková kolíbka, no, jasný, tak se tam točil jak káča. Folie už jsou taky samozřejmě. Jako tam ty folie jsou normálně na čtyřpalcový displej, kdy samozřejmě ty rozměry jsou trošku... No to zakrytý celý, ne? Vlastně jsou trošku jiný. Přes celý čelo, jasný, že nemáš vloženě výřez. Jakoby home button zakrytej tady tím a podobně. Redukce na všechny SIM karty, to už jsme říkali v předchozím vstupu. To znamená, našel jsem za
$1.70 jsou všechny tři. Na všechny tři SIM karty. No a poslední ta Lightning kabel jako takovej, našel jsem za $15. To znamená asi poloviční cena jako u originálu. Takže to docela jde. Takže to docela jde s těma cenama. Jako jestli bude fungovat tak, jak má teda. Jako říkám, co jsem kupoval... Je to čínský e-shop. Je to čínský e-shop, ale já jsem si koupil asi 4 kabely už předtím od nich, 2 doky a všechno to fungovalo. A to byly kabely za $1.50 třeba. Levný kabely. Proto jsem je kupoval. Si to trvá asi měsíc, než vám to doletí tou poštou, leteckou. Ale tak Čína je daleko, veď? Čína je daleko, ale poštovní fakt žádný, takže jako... Mě by zajímalo, za dlouho mi dorazí ten iPhone z té Číny, jestli fakt se trefí do termínu. To mě taky zajímalo, jestli se to trefí. Já doufám, že se trefí. Budeme informovat každopádně. Tak jo, tak to by bylo asi od nás možná všechno. A jdeme dál. A jdeme na konec. Jdeme na konec. Jdeme na konec. Tak na konec. No a máme tady konec dalšího z našich videokástů, 39. Doufáme, že se vám to líbilo, že jsme to nějakým způsobem probrali iPhone 5. Pokud ne, tak potom určitě budeme mít nějaký souhrnný článek. Souhrnný článek bude, kde se podělí co nejvíce redaktorů z našeho Epliště webu se svýma zkušenostma, kteří pořizují vlastně iPhone 5. A minimálně to budou 3, co tak počítám teďka rychle, možná 4. Takže těch názorů tam bude dost a dost. A pro zajímavost bych tam schválně ukecal i Kubu, aby tam přihodil vždycky svoji zkušenost třeba s Lumií a s Galaxy S3. Jo, a možná i se 4S-kem. Aby to bylo takový obsáhlejší a zajímavější. Takže těch telefonů tam bude hromada. A názorů taky. Takže se mějte. Takže se mějte a příště budeme povídat, kdo ví o čem. Příště bude překvapení. Jo? Máš nějaký přichystaný? Jo, jako vždycky. Jo? Dobře, tak se nechám překvapit i já teda. Tak čau. Čau. Dobrý. Super videocast. Zase se to povedlo. Jako vždy. Tak jo, hele, tak se mějte. Já běžím na... Tak čau. Počkej, ty vole!